Tak tady Kuba jel touhle černou formuli a podívejte se, jak se vyborá, ale koukejte, už bourá. Koukejte, jo. A mrt. A už se točí. Píčo. Tohle je Kuba, to je fakt řidič, jo, na první pohled, toho bych nepouštěl za volant, radši. Mrt a urval křídlo. Watch out for debris. A teď to dáme z jiného pohledu, ano? No, teď to máme zase z jiného pohledu, z toho Kubovýho, ano. Koukejte, blbec, jel na trávu, jo, a mrt to toho formula. A šup už se vrátí. Mrt. Watch out for debris. Tím to hlásí počátky zejbry. Pojďte se na toho blba, jo? No, vyráží. Počkej, ještě ne! Ještě z posledního úhlu, ano? Sejde, to bude vidět na oči. Tak koukejte, jo? Tady zase jiný pohled. Tady odsaď to je největší tuning. Tady odsaď toho jezdíme. Ty vole, to by si mi asi protočili panenky. Watch out for debris. To je starý matloš, co? Vidět, tleskej furt ty dobytek. Ty dobytek, tleskej furt ty dobytek.